Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Alena Šafarcíková a Nikol Vítečková. Velký trik, jak se Leoše zbavit a poslat ho domů. Ne, on si jenom přinese židličku, aby se tady dámy netísnili. Tak já bych stručně dámy představil. Obě dámy, Alena a Nikol, jsou policistky. Obě jsou mistryně světa, dvojnásobný. Ano. Že jo? Ano. A v čem? V pole dance. Pole dance. Aby jsme to přiložili, je to vlastně... Je to vlastně akrobacie na vertikální tyči, taková gymnastika. Akrobacie na vertikální tyči, noha by řekl tancování u tyče, ale z toho se to odvinulo původně, že jo? Protože ono dneska, když řeknete někomu tancuju u tyče, tak všichni dělají aha. A tady to teď uvidíme, trošku pro představu. A to první mistrovství světa, řekněte, v čem jste to vyhráli? První mistrovství světa jsme vyhráli v Rusku v pole art. Pole to je soutěž art. Zaměřená spíš na umění, na umělecký dojem. Tady tohle je pole sport. Tam jsou povinné prvky. A to je z toho? Ano. To je z toho. To je teďkom letošní, minulý rok, no. Minulý rok. A pak jste vyhráli ještě něco, že? No, pětkrát mistrovství republiky. Pětkrát mistrovství, no tak, ale vy jste tady asi jenom vy dvě, ne? Ne. Ne. A ještě na Floridě, třetí místo na mistrovství světa. A ještě jste policistky. Mm-hmm. Jste vyhráli všechno. No, živit se tím bohužel nedá, takže musíme... Čím? No, tímhle. Cvičením, no. No tak dáme se tou policií, to řekli. To nejde, budeme. Jsem se chtěl zeptat, proč to děláte. Ale co mě hrozně zajímá, tak vy jste policistky, ale každá máte jiný zařazení, nebo... Co děláte? Já jsem hlídkař. Vy jste hlídkařka? Vy jste ta občanka, buzeračka, tohle? To občas taky. A vy prosím? Já jsem psovod. Vy jste psovod? Mm-hmm. Jo, to je ta, co stojí vždycky se psem a dívá se, jak to všechno vyšetří. Ala, nelehni. A ten... Neho, neboj, on jde do vazby. Neštěkej. A takže vy v práci tam už jste jako rozdělený teda. Jsme byli rozdělený, ale byli jsme parťačky jednu dobu. Jo, že jste chodili spolu ještě. Aha. A vy, když jste hlídkařka, jste říkala? Ano. To znamená, vy chodíte i na ty noční jako? Ano, chodíme, jezdíme, máme ranní noční směny 12. To je nebezpečný. A vy s tím psem, tak tam je to trošku, jste chráněná tím psem, ne? Co máte, ovčáka? Ovčáka. No, to mají všichni vždycky, no. Ale, a vy jste v Ostravě nebo v Opavě? V Ostravě. No tak tam je v noci plno práce, ne? Je, no. No a pak jsem koukal, že vy jste spolu asi o 4 let, protože jste byli sousedky, že jo? Sousedky a prošli jsme spolu základní školu, střední školu, práci, ale chlapi máme jako rozdílné. Jinak všechno stejné. Zatím. Ale já to jsou taky oba sportovci, jsem koukal, ale... Samo, shodou okolností. Ten váš dělá co? Fotbalista a ten váš je basketbalista. Mm-hmm. To je zajímavý, jak vy jste si vlastně udělali ze sebe sourozence. V podstatě. No a co tomu říkají, tak oni jsou ale sportovci, a co tomu říkají, když vyjdete v noci na hlídku třeba? No mají ona strach. Mají, jo. Mm-hmm. No to se jim nedivím. No, ale... Tady k tomu závodění, tak vy teď budete už cvičit na kruhu, ne na tyči. Leoši, cvičil jste na tom někdy? Na kruzích? Ne, na tyči. Ne, že by nám... Ne, nikdy mě to nenapadlo, ale k tomu psovi, jakože máme když tak takový trička pes, který štěká teplouše. Vy už teď byste vám měla požádat o občanský průkaz.
Když tak až... Jo, ta rád půjde k výslechu. Ne, ale ne, já jsem si myslel, že my tady máme tu tyč totiž. No čekáme, až nám ji tady postaví a... No tak ať nám ji tady postaví, protože já bych byl rád, Leoši, kdybychom se v tom někam posunuli. Proto jsem se ptal na to srdce, jestli takhle to vydržíte a tak. No, no tak já se na to rád podívám. Jako. No tyč už je tady. Já se na každou práci rád dívám. Já jsem kdysi výborně šplhala. Já taky, ale to bylo takový to dřevěný bydlo. Tohle je za prvé kluský. Já bych u toho asi dobře tančil. Ale určitě bych nelez nahoru, jak? No, ale... Nás udrží. Nás to udrží dvě. Fakt? Ale tam není problém, že vás to udrží. Tam je problém, jak se tam dopravit. Tak jsem to taky myslel. No tak já bych vás, dámy, poprosil, jestli byste byli tak hodný a vysvětlili nám to trošku, protože my si můžeme udělat aspoň takový první seznámení s Leošem. Já si kouknu, no. Jak to vypadá. Tohle to se nehejbe. No kdyby to bylo na tancování, aby se to točilo a ještě by tady byl takový ten neon, ne? No. No, ale takže přijdu ráno, musí dát to. Je tady mařená. Tak, drží dobře, no a no, teď dál. Nejdůležitější věc je ta, že tyč drží jenom na kůži. Takže takhle byste nemohl určitě cvičit na té tyči, protože by vám to nedrželo. Jo. Potřebujete to dobře, jenom... No, protože a já tu kůži... No, to se cvičí vlastně. Jo, přesně tak, no, není to schválně. Já i při tom šplhání v té tělocvičně mě to vždycky spálilo nohy. Ale mě to tam bavilo nahoře. No nahoře jo, no, ale pak dolů mě to někdy spálilo. Ty nohy, tohle je lepší, ne? To mě nespálí. To ne, to ne. A my jsme si pro vás připravili speciálně cvik, takový pánský cvik. Aha, který bychom vás rádi naučili, jestli tedy můžem. No tak my budeme rádi, když to budeme moc zkusit. Tak já vám... Jenom rozepnout poklopec. On se z toho svého intelektuálního podzemí nevyhrabe vůbec. Můj mozek na to nestačí, bohužel. Tak dobře. Já ukážu a potom to můžete zkusit vy, s naší pomocí samozřejmě. Jo, tak to bych byl rád. Já tam mám některé momenty, kdy nejsem si jako jistý. Tak postavíte se čelem k tyči. Ano. Nahnete se trupem na jednu stranu a teď chytíte tyč jako lopatu na sníh třeba. No, to dělám často. No. Zapřete se do té spodní ruky. A říká se tomu pánská vlajka, jo? No. A takhle... Jo, takhle, tak to je jednoduchý. Vytáhnete nohy nahoru. Jo, to víte, že jo, no. Tak prosím. No! Já zkusím to držení. Tady pod paží. No. Ano. Ne, já zkusím to držení. Ale Leoši, ty udělej tu vlajku tady. Tady nebudeme přece cože? To byl nějaký... To byl nějaký vrstevník asi. A to lidi, když cítí, že je člověk slabý, tak ho dodělávají. No dobře, a co bych měl si cvičit třeba takhle přes den, abych pak byl dobrý na tyči? No, určitě nějaké základní toče kolem té tyče. A jsou netyčaři, který se posmívají. No. Já bych to zkoušel furt takhle v leže v posteli, jako tu vlaječku. Jo, že spát s lopatou v posteli. No ne. A to odklízí ten sníh a pak si lehnout a udělat praporek, že jo? A to já ne, já místo odsklízení sněhu budu dělat praporek. No a tak, co by jsme... Co by jsme ještě mohli procvičovat jako... Třeba nějaké točky, nějaké spiny točky. Základní. Jo, jaký točky? Na první hodině. Tak my vám zase ukážem. Postavíte se k tyči. Uchopíte tyč? No to umím. Co bych tam dělal jinýho, kdybych ji neuchopil? A venkovní nohou zachytáte za patičku.
No tak tohle je hračka úplně. Jo. A jak našvihnete, tak v točení se šviháte a tu druhou dáte do... No tohle je horší. Ale jinak je to vlastně jako, když čekám na holku, kde já. Jako v tramvaji. Já pojedu taky asi čeče na tu sobě. Musíte se držet oboma, ono už je jako profi, že se drží jen jednou. A nedotýkat se nohama země u té točky. Hele, nechte tě bužerací. Já začínám, hele. No, Leoši, chcete si zkusit točky? Já už jsem praporkem skončil. Tak si pojďte sednout ještě. Začínali jste na nějaký lešenářský trubce sem čet, že jo? No, byli jsme donuceni jednu dobu si postavit na zahradě tu tyč, protože jsme neměli kde trénovat. Nebo abyste měli trénovat, že jo? No a jak se na to koukají ty vaši sportovní manžele? No, tím, že jsou taky sportovci, taky pořád trénují, tak jsou hodně tolerantní. A je to dobrý takhle mít sportovce? Je. Chápou nás. Jo, já bych vás taky chápal. Ještě bych vás víc obdivoval, oni ty sportovci se pak někdy tolik neobdivují. Protože oni tak trošku na sebe žárlejí někdy. Tak to naštěstí u nás není. U nás se podporuje navzájem. Zatím. Takhle, jak dlouho jste s těma partnerama? 4. 4 roky? My jsme stejně, ale máme fakt... Taky stejně. Jste ekoložky? Tohle mám pro Leoše. To odevzdejte v Ústí, jo. Dobře. Ale, no ne, takže všichni, to jste 4 sportující nebo 2 sportovní dvojice, myslím, s těma partnerama. Není to trošku moc už toho sportu? Tak třeba naše děti budou jiné. No třeba, no, ale to budou vyrůstat těch sportovních nářadí, že jo. Teda tohle vy si nemůžete brát domů, že ne? No, tohle ne. No a teď mě řekněte z té policejní, tak vy, když chodíte na ty obhlídky, tak vyděláte takový ty pokuty a tohleto? To taky. Jste miloučka? Chovám se tak, jak se lidi chovají ke mně. A vy máte být ta reprezentantka toho, té policejní síly, která je milá, vlídná. A když se chováte tak, jak se chovají k vám, tak to byste se mohla často prát. Tak já chápu, že tam musíte si držet nějakou distanc. No ale vy jste ta, co řekne doklady a tak. No samozřejmě. Jo. A nemáte pak doma pocit takový převahy třeba? Ne. Jak zavřu dveře v práci, tak to všechno vypustím. Vypustí. A vy jste tam zajímavá policie, já se tam někdy zastavím u vás. V Ostravě. A vy jste na stejném okrsku jako na stejné části, jo? Ne, každá viny. Vy jste každá viny. Aha. A konfrontujete to spolu někdy? Kdo to je lepší, horší? My se spíš nebavíme o práci. Už tak... se nebavíte o práci? Ne. Tam není co. A počkejte, a vy to máte trošku, to mají číšníci a policajti, ne ty dlouhý a krátký týdny, nebo jak to je? Mají, no. Že jo? A když máte ten dlouhý, to jste právě ty noce a tak? A vy to máte taky tak? Úplně stejně. A ten pes taky? Ano. Já když přijdu do práce, tak pes začíná taky směnu. A on do té doby ale nechodí s někým jiným. Ne, jsem... ne, on tam čeká, jak se jmenuje? Gory. Gory? Uh-huh. A Gory čeká, až vy přijdete, to se raduje chudák, neví, že jdete o 3 jiných psů. To je jako pro psa opravdu trauma. Čili on netuší, že jste přišla z úplnýho psince, ale děláte, že jako on je ten váš pes přítel. Člověka, on s váma slouží tu službu, buď dlouhou nebo krátkou, jde do boudy zase nebo kam? To bychom měli zkontrolovat, jestli má dobrý podmínky. A vy pak jdete domů a tam máte svý čoklíky 3. A ty, co máte doma, tak co to máte za rasu? Mám německého ovčáka, belgického ovčáka a bulíka, takového klabonose. Se mi líbí. Jo, oni jsou dost podobní, no, takže my. No, tak... Už se dostáváme daleko, nejvyšší čas končit, dámy. Alena Šafarciková a Nikol Vítečková. Na
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.